ty čističky, on si to bude přečerpávat, protože to budou najednou považovat za čistý. Jo, tady to nejde, u nich to budou asi tolerovat, nebo to prostě bude čistý. A s tou čistou vodou, nemají z toho strach, si můžeš zalévat zahrádku. Musíš být na... Poslouchej mě, musíš mít, když máš rodinný domek, kde se předpokládá, že žijou 4 lidi, vyprodukují 60 litrů denně vody, odpadní, tak ti spočítaj, kolik hektarů musíš mít, abys mohl rozstřikovat. Já mám obavu, že by musela mít tvoje ségra smlouvu s Pernicovou, je to můžeš říkat na ní. Však jsou v patové situaci. Ale však jsou v patové situaci, to tady říkám. My si tady bojujeme za to, aby vůbec Dana se zaplatila, zaplatila nějaký ty přípojky. Já jsem si to nevymyslel. Tak proč je teda aspoň neuznáte, že se snažím aspoň kousek Starkova vyřešit tak, aby jsme neměli problém? A pak to teda zvážili, jak to bude pokračovat dál. Proto říkám na hranici pozemku a jestli jde tohle formou, tyhle ty, co jsou nejdál, tohle formou ušetřit. Protože stejná jenom, já to nevím, měl možnost než na hranici pozemku. Já jsem to ještě nedopověděl, jo, jako co to tam je. Tady třeba pořád tam užívám tu EU, ale nemusíme ji tam pořád užívat. Třeba je tady pan Baudíš, tak použijem pana Baudíše tady, jeho nemovitost. Aby to pořád nebylo, jakože tam je to sice kratší, ale je tam taky taková věc, jo, která... Tohle je dům pana Baudíše, tohle je pana... Pan Baudíš odešel. Tak to je jedno, no, dobře, stejně to potom budu hovořit. Valenta, chalupář Valenta. To je problém, jestli jako chalupáře Valentovi máme my dělat nějaký pomyšlení. Takže teďka tady Pavle, teď dávaj bedlivý pozor, koukej se. Tadyhle končí veřejný pozemek. Je to tam vidět ten kurzor tady? Tohle to je pozemek pana Valenty. Takže my to dotáhneme tady se, tady děláme tu revizní šachtu. Tím splníme teda, co říkal. A jak se odkanalizuje pan Baudíš? To není ta hranice pozemku. No jak to udělá? No proto teď říkám, jestli je ta možnost, ty, co jsou takhle úplně okrajový. Hej, to není málo. Ale to jich bude takový procent, že to tohle dáme do kupí, že? Ale ty to vysvětlí a tyhle ty to budou muset... Nevez, teďka vysvětlí. Takže musí mít nějakou svůj čističku a ty to musí mít. Ale my máme spočítáno, že na určitý počet, tak my potřebujeme těch 140. Když z toho 20 odpadních míst prostě dáme do nějaký skladní, do nějakého rozstříku, tak prostě my na tu dotaci nezáhneme. My prostě je potřebujeme. Potravu pro rybičky. Prostě to tak je. Jako my z toho už nějak jinak vybruslíme. To nejde. Potravu mi stejně nebudete. Ale tam takových míst je prostě spoustu. Teďka je možná víc se v podstatě pomoct těm lidem, kteří, protože jim to může více než 50% lidí bude mít problém na to stavební úřad jít a zařídit to. Jako je to docela dost papíru. A je to vytyčení sítí a tak dále. A to je opravdu docela dost velká hručka. Já věřím tomu, že více než 50% lidí s tím bude mít problém. Nebudu mluvit o tom, že to i stojí nějaký peníze. Takhle. Teď se nabízí pomoc. Jestli chceš po mně, abych já tyhle ty chalupy dotoval, potom ze svýho, že mě dáte tady panu těch 15 tisíc, tak já vám prostě odsukám a budu se bránit pro ně. Samozřejmě, tady nebo to, aby se nemuseli rozhodovat. Nebo teda aspoň já si myslím, že by to tak mělo být. Ale to ještě nepřišlo k jednání. Jde o to, aby opravdu lidi, kteří to mají třeba 5 metrů, nemuseli zaplatit já nevím kolik desítek tisíc za ty, kteří to mají daleko. To je pravda. Tak. Ne, my jsme si to nevysleli, pozor! Tak to teda pozor, to se silně ohrazuju. My tady se vybudovat něco, co těm lidem pomáhá. A ne, že jsem si tady já nebo mý zastupitelé něco vymyslel. Ale ty lidi potřebují nás taky. Potřebují. Neuděláme. Nemají to, kam si to tady pustí na náměstí. Naše kanalizace je opravdu v takovém. Kam vy si to pustíte konkrétně, vy z hospody? Kam to pustíte? Ne. Ne. Nemůžete do té kanalizace. No nesmí se to. Stále
Nesmí se to. Prostě, ne, prostě to nejde, no. Ale protože jsi stát, vypisal pasku. Ne stát, protože v té chvíli, když by do toho šli s pačkový vody a ne dešťový, tak my znova musíme s tý výpustí, jako vůbec, se k tomu chovat jako smíšený s pačkový kanalizací. Protože tam může nastat, poslouchejně, tam může nastat situace, že vám vaše čistící zařízení přestane fungovat, nebo úmyslně bude vyřazeno z provozu, a my zodpovídáme za to, co nám vyteče z naší kanalizace do potoka. Takže buď to vy si budete provozovat svoji vlastní kanalizaci až do potoka a budete odpovídat za ty vody od nemovitostí po vypuštění do potoka. Jakmile ji vypustíte do naší kanalizace, my za ní přijímáme zodpovědnost a já tam nebudu přece stát s nějakou měrkou a neměříte, jestli jste vyplý čističkou nebo nevyplý. Jak já to mám poznat? To je přece nesmysl. Prostě to není, že si stát nebo zákon nebo Evropa vymyslela. To je prostě takhle daný. Každý si zodpovídá za své odpadní vody. Tak si je nechte a nestrkejte je nám do kanalizace. Ti si ho říct nemůžu. To jsou strašný argumenty. To nejsou argumenty, to je fakt. To jsou neuvěřitelný bláboli. Jestliže chcete, abych platil 6 tisíc měsíčně stočný a provozoval tady restauraci, tak mi laskavě vysvětlete, jak to udělat. Mám to teda zdražit a nalepit tam na tu ceduli kvůli tomu, že jsem se byl nucený napojit do veřejný kanalizace, mám zdražnou pivo a jíko. A tak jak to dělají jiné ty hospody? Ale tohle to chcete... Jak to dělají hospody? Vy to chcete po všech lidech, aby platili tohleto. No po všech lidech to chce. A jak k tomu přijdou lidi, kteří mají nějaký fixní důchod, mají nějaký zpříjem? Ale tak to si řekněte teda jinde, pozor. To jim to bude valorizovat. Ale tak dobře, tak asi tu vodu nechaj. Teď my ji od nich nechcem teda, dejme tomu. No. Ale počkejte, tak jako, co tohle je za argument, že na to někdo nemá peníze? To je zásadní, to je fakt, to není argument, to je fakt. Nepotřebuješ ty lidi, aby se prostě mají ale to ale musí řešit ve městech normálně, tak teď se to jednou tady začíná řešit a je z toho městy zlé, jinde to už musí platit dávno. Tam nemají stočný. Tam nemají stočný, nebo co, jak to tam řešit? Já nebudu stočný. Ale jak to, to vypíná, že jsou tady stočný, ale. Jak tam řešit, tam nemají čočný, já rovněřím. Já říkám, že to jsou spojené nádoby a pokud startov nepřesvědčí ty lidi, aby se připojili a nějak se to nevyřeší, tak stejně o tu dotaci přijdeme. No, tak jak to chceš dělat? No, domluvit no, se. A jak se chceš domluvit, neřekni. Na mě, jak se chceš domluvit, neřekni. Neří na mě. Jednoduše. Chovej se slušně, jako já se chovám tobě slušně. Já se tady neřekl, jak se chceš papír. Domluvit teda? Tak? Aby se s těma lidma jednalo, ne se takhle v afektu, a prostě jednat s těma a přesvědčit je. Já nevím jak. No, ale jestli se tady ještě nehádá, tak stejně se nic nevyřeší. A to jsme tam, ale kde jsme byli, že jo? Už se furt mele jedno a to samý. Tyhle říkne na mým okrémovi, ty nemají šanci na to, co jsem tady říkal, protože to, já jsem to bral jako informaci, která platí. Když budeme mít peníze, tak tu krajovou část uhlíkárny bychom mohli zase odkanalizovat nějakým přečerpáním. Původní varianta v územním plánu, který byl schválený v roce 2000. Já nemyslím uhlíkárnu, tam je ukradená, tady no tak to je taky ukrajová část, ne, sakra, to je ukradený. Zastupitel nemůže říct, že je tam ten barák ukradený a ten je ukradený. Ale spadá to uhlíkárna, nebo ne? Cože? Do toho, ty nejde zatím. Jestli nespadá jako vysvět, jak se o tom nemusíme bavit přeci, tak se bavím o tom, co tady konkrétně namalovanýho, kde teda se jedná o zvlášť domů, který mají problém, že to mají daleko. Tak jestli mají oni nějakou jinou možnost, která zřejmě existuje a tady se to bere jako, že neexistuje, anebo teda se to pomůže... Tak počkej, tak další příklad, pozor, další příklad. Tady tohle je Aleš Pročku, jo, tady tohle je barák Aleše Pročkovýho. Tady je most, tohle to. A tadyhle vlastně teďka jedu na Solovice, kanalizační řád hlavní vede na té cestě od Tábora, co vede na Vysák, protože tady to tam nejde napojit, protože to je vysoko, on se může napojit až tady, takže jeho přípojka je tady odsuď až tady podsaď. Majetko je jeho, je to přesně ten člověk, který teda absolutně nemá peníze. Teďka my se bavíme o tom, že jestliže nazveme veřejnou částí odsud, i když to vede po pozemku pana
Antese, tady, pod silnicí, až sem odsud, veřejnou částí, tak to je sakra dlouhý kus veřejný části, že jo? A to samé je u těch tučků tam. A taky to nebude spravedlivý. U tebe bude veřejná část 2 metry, kterou zaplatíme, a tady bude veřejná část z ty přípojky, to bych se musel koupit do seznamu, kolik to tam je, ale tady to má celkem 35 metrů, až to tak porovnám, tak je to 30 metrů je veřejná část. Však to by tam bylo, ne? To má Aleš ten pozemek. Ne, jak to řekl, jestli teda budeme ne, ale že on říká, že nebude dotovat, že nebude dotovat tyhle ty okrajové části, tohle to žádná okrajová část není. Bylo by to, jak jsem říkal já, že by to bylo prostě páteřově, na hranici pozemku, jak říká Pavel, žádná dotace, žádný dotování. Dovedeme to na hranici pozemku. No a počkej, tak to bude platit teda za pozemku. Právě tak jako, ale ty říkáš, že to teda, takže jako my to dovedeme na hranici pozemku. No to je sakra dlouhý kus, co to tam dovede. Z jeho přípojky zbývá 0 nic, takže jemu to dovedeme a Žíhovi to nedovedeme. Takhle, na hranici pozemku. Na hranici pozemku každý. Já neříkám, že je to jeho jim. No ty jsi říkal, že... Ty já můžu na hranici pozemku. Však jistě, to je taky ten případ. Však jo, tak to já to si nevím jako jedinou možnost. A pak kdo je jo daleko, jestli jenom říkám, že jsem slyšel, že tahle ta možnost je, protože tenhle způsob bude muset volit Likáne nebo Bystry. Tady ta možnost není, tady ten řád tam bude dovedený a ty máš povinnost se připojit. To je zákon. Nevidím jinou možnost, jakou slyšel. Jo? Nevím, já nevím. Třeba jo, třeba ti to řekli, že to tak je, ale ta roura bude až tam. A tak dobře, tak kde je tady hranice pozemku, kam to vůbec dovede? Když si to stejně, budeme to rozhodnout do budoucna, to je úplně jasný. Tam ty rozdíly finanční, které vzniknou, tak si říkejte, co chcete. A i pak bude ostuda, jestli bude platit, myslím, že to vibraci, ale to bude asi to se dá dělat. Takže my jsme ty voní zlí, co prostě chtějí ublížit tobě hodnýmu, jo? Já jsem ty voní, já jsem si na to zvyk. Ty voní tam na ty radnici, to jsou pěkný bestie. Furt je jenom někde tady nás... Chtěli jste se sejít, abyste to dodali do konce, jestli to neuděláš radnici pozemku, tak to neuděláš. Kde je tady teda, kde te, čak já tohle to chci slyšet. Kde tady je veřejná část. Ukažte mě to tam, ale musíme se nic bavit. Ty říkáš na hranici pozemku, tak by to bylo pak tady. Tady dole. A tohle je všechno? To je hranice pozemku třeba Žíhový. Hranice pozemku Žíhový je tady. Já mluvím o hranice pozemku vlastníka. No dobře, no tak tohle je sakra dlouhý. Tak tohle je veřejná část, která je 90 metrů dlouhá. Říká ten občan, taky to je sakra dlouhý. No a tak o co ti jde teda? Tak chceš, aby jsme dělali? Máme to udělat až tam. Kdo to bude platit? Však o to jde. No, o to jde, no. Co jste říkali, že to spočítáte, jednou středu, že to spočítáte, kolik to tady dělá metru a že tady dáte varianty. Ale to jsem, podívejte se, já jsem celou dobu říkal, že teďka nejde ani tak o to spočítat, jako o to nalít způsob. Protože dám modelový příklad a ono se to moc slyšet nebude. Máme 3 km přípoje, je to 3000 metrů. Když si dám modelovou cenu 1000 korun, aby se mi to dobře počítalo, tak to jsou 3 miliony korun. Když od lidí vybereme 10 tisíc, na 150 přípojkách, tak vybereme 1,5 milionu. A 1,5 milionu si musíme půjčit. Tak co ale to chcete půjčit? Ale 1,5 milionu si půjčit s tím, že teda už tady bylo 3 miliony přišli? Ježíš, já nemluvím o tom, že to je problém. Ale o čem celou dobu mluvíš ty, že nikomu nic dotovat nebude? To je pravda. Ty jednou mluvíš tak a jednou tak, to se nám nezlo. Já jsem stejný, já říkám na hranici pozemku toho dodavatele. No, ale my to musíme zaplatit. No, ale my to musíme zaplatit. A co se děje? Samozřejmě, že vůbec. Já nevím, protože Žíhová má hranici pozemku dole u sebe. Já zrovna jsem to platíš 10 tisíc za připojku. Zaplatíš těch 10 tisíc za připojení. Zhruba tady říká, že polovičku, to znamená 1,5 milionu si vybere od lidí za připojení k tomu. To znamená, že 1,5 na obec a 1,5 se vybere od těch lidí, kteří se připojí. Zaplatíš těch 15 nebo 10 tisíc. Počkej, já se ptám. No, počkejte, tak já teďka ještě řeknu další věc, jo? Já říkám na hranici pozemku a zbytek si doplatí. A to vůbec si na tohle tomu počkejte.
My si furt asi nechceme rozumět, nebo nerozumět. Vy si to bylo ze slušného, ježišmarja. Počkej, rozumíš se, neutíkej, neutíkej a věci. Jak to je jinde, Rudo, můžeš mi říct, jak to je jinde? Můžu, můžu vám to říct, jak to je jinde. Úplně přesně takhle. Moje žena, všichni víte, bydlí v Kratonohách. Staví tam čističku odpadních vod, staví tam kanalizaci a vůbec se s těma lidma nemažou. Prostě si zaplať přípojku a klapka. Uděláme ti to na hranici pozemku, ale tam mají přesně ten případ, že to je vesnice takhle do kruhu, je tam ulice, takhle to je zokruhovaný, přípojky po té veřejné části jsou metr, veřejná část, kterou hradí obec, se šachtou udělá obec, takhle za plůdkem, přesně vím, kde to budu kopat, kde budu 190 cm kopat jako výkop, že jo? A to, co si já budu štrachat někde po zahradě tam, to nikoho nezajímá. To si prostě zaplatí každý sám. A jestliže mám dlouhý barák 32 metrů, no tak to bude 32 metrů, no. No však, a teď jako o čem já jiný mluvím. Když jsi na to pro nikoho nebyl problém, když jsem říkal, že se s tou pinkujete, až budete dělat přípojku k tomuhle. Pro nikoho to nebyl problém, každý byl cestný kopáč. Ale jenom to tady mám. Já jsem nikdy neřekl, že to není problém. Já jsem to slovo nesnáším, když někdo říká, to není problém. A já jsem říkal, že je potřeba, aby se ty lidi domluvili už těch, ukazoval jsem jim, kde asi budou jít přípojku. Na tohle se nedomluvíš. Nikdy. Asi tak 27 až 28 korun. Jenom jediný, co jsem neřekl, že to je po dobu 10 let. Jo, to jsem možná řekl někdy jindy nebo tak, ale to prostě v té chvíli, když se ten projekt monitoruje, tak ten projekt monitoruje to, že je na to čistící zařízení napojený slíbený počet těch nemovitostí a těch ekvivalentních činitelů, jak se to říká, a že nikdo po dobu 10 let nevytváří na tom žádný zisk a jenom hradí náklady. Jsem říkal, že to jsou jenom náklady. A ještě ke všemu my to nesmíme dát do pronájmu žádné komerční společnosti po dobu 10 let. Nesmí to provozovat nikdo, buď to teda obec, a kdybychom to dali do správy VAKu, tak ten musí zase dodržet tyhle ty podmínky, které jsou, protože ten projekt je monitorovaný 10 let a kdyby po 10 letech zjistili, že je porušení podmínek uvedených v žádosti, tak to je důvod k odebrání části dotace, celé dotace s patřičným penálem. Takže tam je pak riziko, když by nějaký koumák k jiný vedení obce po 5 letech si řekl, ale kašle na to, to si nikdo nevšimne, napálíme skočný na 40 korun, 7. rok přijde kontrola z finančního úřadu, spočítá si to, koukne se na to a řekne, tak pozor, tady jste neoprávně vybírali po dobu 5 let nějaký peníze, takže vám po dobu 5 let snižujeme dotaci o 30% a k tomu vám naúčtováváme za těch 5 let penále. To je normální způsob. Takhle jste ošetřili, aby se nestalo něco, co by jako mohlo. Protože tam musí se do toho započítat inflace. Tam je to, že se nesmí udělat zisk, ale jestliže se náklady na mzdy a náklady na proud a náklady na vyvážení těch kalů zvýšejí,
tak se zásadně k tomu bude zvyšovat jako ta cena, ale to neovlivníme my, to ovlivní prostě celková situace státu. Jo, jo, samozřejmě, já jsem se chtěl zeptat, třeba pod jakou zárukou to dílo je, aby se třeba stalo, že po třech letech provozování tohoto díla vystanou neočekávané náklady prostě se servisem s údržbou, který prostě nakrýta obec nemá, protože ten rozpočet, jak jste říkali, napjatej a bude napjatej a ta obec to potom bude muset vstupovat, aby to uznala přenést do té ceny toho stočního rozpočtu. A přenést na to jsem se chtěl tady, to třeba jakou to má záruku to dílo, kolik let je na to záruka? Fond životního prostředí na to dobíš. Dobře, ale kolik let je záruka? 10 let na to dobíš. 10 let je záruka. 10 let se s tím nesmí udělat nic jiného, než je napsaný v žádosti o dotaci. To znamená, po dobu 10 let, aby si to přebral, by skutečně nemělo dojít, docházet ke zvýšení... Dramatickému. Inflace. Jenom po inflaci, že jo? Můžu se zeptat, když tady ještě pan zmínil tu Jaroměř, tak takový případ mi tam teda má opravdu, že tam je stávající kanalizace a vybudovala se z dotací jiná nová kanalizace přes tyhle ty dotace. Dotačních podmínkách je, že každý rok se zvýší to stoční o 5% po dobu těch 10 let, takže nemůžou si vytvářet zisk, protože to nemůžou. Takže se stane, že část toho města platí takový stoční a jiný, prostě půlka ulice, bude platit mnohem vyšší stoční, protože ty jiná organizace nemohly to předat. Pak musí, to je určitá prostě jiná organizace a ty to budou 10 let mít takhle. Ale ta cena se po těch dobu 10 let bude zvyšovat. Ze zákona z těch dotačních podmínek. Takže jak to jsem ale řekl tady, já nevím, jestli to bude 5% nebo 3%. No tak, ale asi tak nějak to bude, protože ta kanalizace nebo ta čistá odpadní voda zvyšovat se energie, tak to musí být černý čísle, že jo? Tak na ty peníze nikde musí sebrat. Takže ta cena toho stočního se bude zvyšovat. A konečně si to musíme tady říct, aby to všem bylo jasné. Ale teď jsem to ale řekl! Prudu, tak ale tak my jsme třeba mít jasný. A po věci, tak jsem si to teda tady takhle řekl. No, si to řekl. To prostě, já mám jenom strach z toho, že nám věci to třeba udělat, ale prostě nikdo tady neří problém, jdu, sám stavíš, že každá stavba, když to máš sebe, je spočítaný vždycky na rostě nějakou nahoru. Všechno je napjatý, rozpočet je napjatý, banka nám učí prostě nějaký... Já už 15 let šetřím, protože nestavím. Ale já chápeš něco, co chci říct, že vždycky, když veškerá stavba se vždycky jsou tam nějaký více náklady. Ale jo, však no, jo. A prostě taky se můžeme... Ale to jsem ale taky řekl, že jako předpoklad je těch 35 milionů, že to bude stát, ale že to nemůžu říct úplně. 620 milionů. Není tady jednodušší se na to dozeptat těch lidí, jestli se chtějí připojit, nebo nechtějí připojit. Přesně tak. Protože... Ale tady tak ani nevím, jako ty papíry, co se chodí po těch lidech, jsou vlastně smlouvy ke stavebnímu řízení. Kolik jsou 13? No polovička. No a tak ten zbytek, buď jo, anebo ne, a pak je to jasný. Prostě jednotlivýma lidma jedna, jako obec. No jo, ale já nevím, musím vědět. Ale jednak je to nesměšná dohromady, prostě tady se budeme pocházet všichni, ale stejně nikomu nic jiného nezkoušej se připojit, protože jinak to bude přes soud. Prostě vy říkáš, že něco zabetonujete, to vy jedno asi zabetonujete, protože přijde životní prostředí, řekne, vy to tady vypouštíte, my vám dáme pokutu. Ty na tu pokutu mít nebudeš, oni přijdou, dají životní prostředí teda v soudu, pak to přehodí na obec to dá taky k soudu, protože budou vymáhat na někom peníze a teď řeknou, co, ten te peníze nemá a je to prostě po hlavě až na nemovitost, na tvrdo. Prostě, jak ty zdeleneš plus, když ho tam nemáš. Je to prostě tak, tudíž na tvrdo zeptat lidí, chcete se připojit, nechcete se připojit, hotovo. A pak budu řešit dál. Protože na to nám se to jenom ukončil, to nebude vláda. Ale tak jako my nemůžeme tak úplně, my musíme nejdřív definovat jako zastupitelé. Co je veřejná část přípojky, ne ze zákona o vodovodech a kanalizací. Ale naše, co my řekneme, co je veřejná část, že jo? Sejděte jako rada, je vlastně 7, se odpolení zástupce, musíte to rozhodnout. Tohle je třeba zrovna to místo, kde tam sídlím já, jako jo. A kde teda mám sídlit tam, si stavět, tady v tomhle tom prostoru. Tady je kanalizační řád, tady na Pražskou těm 4 barákům, co tam stojí.
vede částečně po obecním pozemku, částečně po mým pozemku, takže nejenom tobě znehodnotí pozemku, ale mě ještě tu stráň znehodnotí taky. Ale ne, to tak říkám jako vtip. Já jsem proti tomu. Jako vtip to říkám, že jo. Jo, a takže dobře, tak já mám celou svou přípojku, mám znehodnocený pozemek, což je to moc, že jo.